Jo tady, tak můžem valit, ne? Tady Flymander, Benito. Zdravím. Čus, ne? Čus, ne? Pičusové. Žádné sprostá slova po 10. hodině. Já tam nehraju, ale mě to je jedno. Mně to je taky jedno. Plavu! Já nevím plavat! Já nevím plavat! Já ti pomůžu mečem. Už umím. Co je, to je záchod? Záchod, ne? Počkej, kam jste šli? Tady nahoru okolo ty boudy. Pro psy. Dělej ty suchá rybo. Musíme si najít útočiště. A pak ovce. Hele, tamhle je brána. To bude sranda, až půjdeme do nedru, ty vole. No, tak to myslím, že radši ani nepůjdeme, ale. Že? Kde jsi? Hej, kam jste se vypařili? Počkej. Ze stromu. Já jsem tady buglej, vole. Jo, já ti pomůžu. Dělal jsem ti cestu. Čau, čau. Máme sezenici. Dobrý. Jeloj. Já jsem si zlomil nohu, jak jsem spadl z toho stromu. Tak base jump. Hej, já jumpnu do vody. Toč mě, jak skáču já. Dělej, toči. Pohoď. V bombu jsem skočil. Až na to, že tam nebyl já svoje. Roman takyho prdeláča. Jo no. Já nevím, někde si... Musím on my way, pojďte za mnou, jdeme pod vodu, jo? Tak jo. Podvodní muži. Chlorovaná, nevidím. Jseš podvodník, vole. Jseš chlorovaná, nevidím. Je, mě to spadlo. Takže join. Kurde. To je vůl. Počkej, nemusím se... Jo, musím. Musíš. Bude zpátky tam, kde byl. Jo? Ne, počkáme na chuja. Jo? Pojde. Já už jsem tady. Je ovečka. Už se tam topí, hele. Blablabla. Dělej. No. Ovečka. Mrtvá ovečka dávaj. Dává maso, no. To víš, ne? Nevím, já jsem se nedíval na ty updatey, vole, nový ty. Taky pod mořem můžem najít nějaký ty chrámy, či co. Tady? Jo. Tak kam jdem dál, ne? Já jdu ten strom pokosit, teď máme. Pokud se mi nebude vracet, jo. Novej svět před náma. Ale vykuchej ho celé, vole, ne, jak tady, vole, někdo kuchal do půlky, vole, a nevykuchal, jo. Vykopl jsem varána, vole, odposlouchával. Ej, pojďte sem, tamhle vidím nějaký to. Hele, tamhle je hajta. Tady je nějaká díra. To je plavecký bazén pro suchouše. Tam radši neléz, vole, nebo tam zůstaneš. Já se tam za chvíli začnu škubat možná, vole. Má někdo něco postaveného, rozsekáme mu to? Ne. Já si chci tady chvíli nějak o dobu pohrát, jak to. Jo, já se jdu navštívit. Co to je? To je čokl, nebo co to je? Zajíc! Zabiju ho! Jo, dáme pozor na zajíce. Jednou rukou jsem ho sundal. Hele, tady by mu důl. No jo. Kde seš, masarko? Tady, před tebou. Jo, je tady. Teď jsem prolez do toho baráku a ty jsi prošel, no, teď mě to spadlo. Sakru. Prolezu mu to všechno. Já ho nevidím, vole. Já tam teď nejsem. Mám oprávnění. Ach jo, kolikrát se budu logovat? Ne, nemusím. Musíš. Já už jdu do podzemí, tady má barec vykopaný doly. Hory doly, kde jste, černý pes? Ale taky vidím zajíca. Mrtvýho zajíca. To bylo dobrý. Už jsem slyšel zombíky, jak jsem byl v těch dolech. Kde jste vy? Tady za tebou. Tam já tě vidím před sebou. Já tě mám za sebou. Ty jsi už tak zalagoval. Chujové. Co? Jo, za tam. Mnou. Pojď k těm břízám, dělej od baráku. Už běžím. Maserovi se to úplně seká, ty vole.
Portovačka. Já už mám tři hlady. Já mám dva. A jeden život mám odečí. Vrm, vrm. Tak jsem spadl z toho stromu a zlámal jsem si nohy. Tady nějaká hora velká, tam má někdo něco vybudovaný. Jo, nějaký spal. Tady jsou schody, to jste nahoru. Je dobrý, když můžeš to, když kácíš, jaký A, vole, snad B, a jaký... Hej, mos! Kde jste? Hey. Tady. Ty vole, to je hledace. Ježíš. Já vás nemůžu najít. My už jsme nahoře. Já jdu k ty věži. Jo. No, tak už ne. Zase mu to spadlo. To je jasně. Vypni to nahrávání radši. Ne, ještě chvilku. Nemám oprávnění. Padá, vole. Nemám oprávnění. Co to teda musel natočit, vole. Nemám oprávnění v pohybu po rezidenci. Nejde, nejde se pohybovat, Romane. Tak tam nechoď, vole. Jaj, ty seš kokos. Jo, tam nemáš co dělat. Tak. Roma nedělá se. O, tady jsou hradby. Roman to něco pečel. Kde co pečete? Na, v to, na ty věži? Jak jsi to udělal, Romane? Udělal, ale prostě. Co jsi na to nazbíral? Dřevo. Kameny. Já vůbec, já neumím nic. No ty neumíš nic, vole, budeš mi zarabat, vole. Jo, budeš robit. Prý. This furnace is locked with a magical spell. Je to magickým spelem zatvorené. Fám, že se... Ne, já to napsal špatně. Kde pak jste? Pořád u toho? Já... Jo, tamhle, už tě vidím. Já začnu tu kapu hlady, ale... Tak... To bych chtěla udělat to, motičku nemáš, tak si udělej. Jo, vlastně jak? Já nevím nic, vole. Zarábáme tady? Když tam hantí ze spoda. Dívej. Jo, ty máš no. Ty ovci. Jak jsem to pěkně zežral. Já už blbnu. Já taky něco potřebuju, ale... Hej, ty vole, to jsou moje tyčky, naval. No jo. No, tamhle uhuhli. Kde seženu tyčky, nebo co? Vole, pojďte dolů, tady má, půjdem někam do hřítě. No, někam daleko. Už tady je to všude rozgrifované. Tak jsem dřevo. Já si vezmu ten stůl, co ty na to? Ať ho nemusím vyrábět. No, vem si to a poté, ale... Kde jste? Za tebou. A před tebou. Kdo hlídáte někdo čas? Ne. Taky ne. Ale betelně jsem si zasral. Jo, tak to je. Já si jdu zabit, já už skoro umřu hlady za chvilku. Ale našel jsem zajíce, jdu ho zabít. Jo, bacha, některý jsou zákeřným potvory. O, tady ti vole to skáč. No, dobře jsem tak jsem to nestih. Já ti chtěl ukrát. Hej, tady je díra do podzemí, jde to někdo se mnou. Počkej, slepice. Hej. Tamhle, já chci taky slepicu jednu, ale nechyju. Ty vesané. Hej, vole. Hej, kde jste? Tady na ty planině. Kameny na stole. Ty vole, co to tady je ve vzduchu? Taková ta. Je kámen, vole. Jak se jmenuješ, kámen? Hej, tam je nějaká fialová místnost, tady má někdo pevnost. No, ale ty by mě zajímalo, kde spíš Románu. Já jsem šel dál, vole. Kam, kudy? Poté, ale. Jo, už tě vidím. Jo, tady jste. Tak vy jste mě teda předběhli, no. Jak jste tě mohli předběhnout? Že sakra se snad zakopem fakt do ty země. Já už mám jednu vlnu. Hele, kráva! Já jsem to rozmáčil.
Ne, to nedělej, prosím tě. A na návštěvu. No, tu krávu nedoběhnu už. Tam je slepice, vole. No, máš ty hlad, tak se bych... Kdo má tu pec? Já si potřebuji uhřát maso, vole, nebo chcípnu, až mám jenom tři ty. Kam utekla ta slepice? Nevím, já ti jednu dám až od kvokám. Tady je. Kam jste běželi vy kokoti? No, dolů za tu blbost, co jsi tam rozkoupával. Tady přes tu vodu jste běželi teď, jo, tamhle jste. Hej, dělej, kde jsem tu pec, já mám hlad, vole. Seš blbej, udělej si, vole. Jo, taky ho. Peču žrádlo. Hele, já do té pece nemůžu. Já tam jdu. Já mu rozmlátím, jestli tě nenechá upéct tam. Nerozmlátíš, to se neboj. Já nemám... Počkej, jo, mám. Dívej se, jedno maso, druhý maso. Já jsem rád volá štítlo. Já už taky peču, vezmi no. Jak si postavím tu pec, vole? Normálně stůl a 9 kamenů dokola, koblu. Vole, já nemám stůl. Ani kameny. Tak stůl je před tebou, ne? Okej, okay. Hami, koukej, hami. Mňam. Tady těch 9? No 9, no. Dobrý. Roman do toho kouká jak do pračky, těme, kdyby tam byl azurit. No. Jsou na netu, ale počkej. Jo, jako tenkrát. Ramane, co děláš? Já jsem na netu. No? To je takový pičí. Sorry. Helena, takhle ti můžu dát pec. Máš ji v sobě. Ečko. Pak mi ji vrátíš. Nevrátím. Dělám maso. Žádnej zombik tu není. Poté jdeme dál. Já si urobím novou. Poté jdeme dál. No, běžím za tebou. Už se to chová docela normálně. Ještě to mám rozmáčit. Pes, abych si ho mohl vzít. No, vykopej krumpáčem. Jdem, kde jste? No, po cestě dozadu. Počkejte na mě. Tady nechci umřít, že tma. Skapeš na krev. Na bolavý nohy. Jo, a na blbé vlohy. Nažral jsem se. O, tady se kope. Jo? Kop. Já jdu taky hantit. Kop. Já se vrátím vlog. Kop. Já ti pomůžu, chceš. Kop. Dobrý. Ty vole, tvoji hlavu jsem nepotřeboval. Můžeme jít dál, poté. Jsem další vlnu. Jo, už se to zase... Hele, tamhle je. Pojď uhlí. Tak. Kič. Hej, poté, tady dolů. Do nory. Budeme bydlet? Nebo s měkkým i? Ale nemáme jo, ještě, mám, já udělám. Jednu. O, láva. Nice. Creeper. Máme čím topit. Tak ho vyndej, ne? Počkej, já ho. Já nic nevidím. Tak si rozsvíť, vole. No. Tak začne být lid? Ještě vlastně nemůžem, že? Teď to máme láva. Jaké uhlí? To láva. Ty seš láva, já kopu uhlí, vole. Ježíš, kousek od tebe. Kamarádi, nebudete věřit, co jsem našel. Diamanty, safíry, ne. Rubíny, kozu v kostce. Jo, možná taky. Zlaté, to je orečko. Ty vole, já vůbec nevím, kde jste, já nic nevidím, ty vole.
Já mu tady rozsvítím, aby nás našel. Jsou v prdeli asi. Ty jo, jseš kousek ode mě, vidíš tu značku, co mám nad hlavou? Ne. Ne. Už jo, už se, já jsem totiž vole sjel po vodě někam dolů. No, tak ty po vodě pojď. Dobré kuře, kuře ne. Hele, železo. Takže už máme bydlení? Nebo nemáme bydlení? Co, tady by to šlo? Tady by to možná šlo, ne? Co, Steve? Gumíci! Ne, nemůžeš mě kuchnout, kyš, kyš. Roman zase chatuje. Ne, měním si tak čerpek a nějak to nejde. Aha, to by se zase musel odloknout a pak loknout sem zpátky, jenže to když tady to nemáš... To bude, vole. Ale tady je pěkný ten prostor. Ty vole, tady je to fakt pěkný. Ty vole, tady je tuneláž, tady se dá jít i nahoru. Jo, po vodě, já to zacpu, ať nemusíš to. Kdo se bydne? No, to... Dobrý. Jdete po vodě, jo? Tak no, pojď, tady to vypadá docela nadějně, jako že chodby a takový, když si to představíš. Ty vole, tady to je dobrý. A láva. Jo, tady je chápan železo. Je. Tak, Maser kope nebo Beno bude kopat? A my se budeme dívat a sbírat, co? Bacha, nespadne to do lávy. Neboj se. Brzo si uděláme kýbl. Kdo má stůl? Hoďte mi ho. Zavři pusu, nebo... Bude zle. Už máš dávno spát. Tak já udělám pece. Taky. Aspoň dvě. Mám to bouchnout tady? Jednu dám sem. Romane, máš pec nebo nemáš? Mám. No tak Beno, ať máš přístup do svý pece, no? I když mi jednu ukrad. A mám pec. No tak mi naval pec. Oh, já už peču. Železo, železo. Potřebujeme kýblíčky. Jsem si tu pec, hodil jsem mu na zem, myslím, že ti vzal Roman. Nedal. Oni někam plejí. Ale je, MCU. Op. Já za chvilku půjdu a už. Pryč. Ry. Tak, jaké ty bedny? No, to teda. Doma ne. A Romane. Tady máš bednu, vole. Tak ať si nasere. Ne, pojedu. Tak vole. Kde? U tebe v 9? Kam bysme to dali? Hele, jak když jí spojím, myslíš? Já do ní nemůžu! Jsi soudruh. Tak máš bednu. Ale máme sazenici, ne? Nemáme sazenici. Mám. A mám. No tak musíme udělat na to prostor. Já chtěl udělat kýbl, ale to můžu vlastně. Jo, 4. Já mám stůl. Počkej, jestli tohle funguje, hele. A 9, tak zdár. Jo. Čus. Ještě vodu by to chtělo. Za chvilku budu končit. No jo. Já nevím, jak se co vyrábí ani ty vole, ale... Se naučíš, koukneš na Wikinu. Nebo budeš pozorovat, co děláme my. Jo. Já jdu kopat zatím, jo. Bacha, všichni pryč. Proč? Všichni pryč. O, láva. Kde se tam vzala? Nevím, jestli ta funguje. Jo, jasně, abyste nemusel přikládat. Fajn.
Jo, prokopal jsem tady. Bacha na torčku. Tak jo. Asi bych už měl přestat natáčet, co? Jo. Co, Robo? Pek! Bacha, bacha, bacha! Máme tady návštěvníka. Meč, vole, a jedem. Hanti, hanti. Jak ho zmastí. Funguje to? Dej tady torčky, ty vole, ať vidíme. Maserko. To bych nějaký musel mít. Jak se vyrábí torčka? Udělej, vole. To nemůžu udělat, když nemám uhlí. A nechce se mi to otevřít. A Benitovi, aby udělal, vole. Normálně dáš tyčku dolů, nahoře dáš uhlí, nazdar. Ty vole. Mám posvátnou zeminu. Jo? Posvátnou uhní. To vyhantíš, jo. Ej, zombik. Někde zase. Kde je ta torče, ty vole, co jsem skopnul? Tak. Ale. Bacha, bacha, bacha. To je málo, ty vole. To musí být ještě vejš. Jinak to nevyroste. O hele, koukej co mám. Adia. Já mám diamanty. Já mám diamanty, vole. Koukej. Kde? Kde? Nebo to nejsou? Kde? Nade mnou byli. Taková ta mrtka, ne? Hnusná. Já mám iron. Tak jo, dneska končíme s natáčením už. Tak čus. Tak čus. Tak čus lidi, zase někdy.